Bohatý táta vzal svého syna na výlet do venkova. Chtěl mu ukázat, jak může být někdo chudý. Trávili čas na farmě chudé rodiny. Když se vrátili z výletu, zeptal se otec syna. Jaký byl výlet? Bylo to skvělé, tati, odpověděl syn. Viděl jsi, jak žijí chudí lidé? Zeptal se otec. Ach ano, řekl syn. Tak mi řekni, co ses z této cesty naučil? Zeptal se otec. Syn odpověděl. My máme jednoho psa, oni čtyři. My máme bazén, oni řeky. My máme v noci lampy, oni mají hvězdy. My kupujeme jídlo, oni si svoje pěstují. My máme zdi, které nás chrání. Oni mají komunitu, která se chrání navzájem. My máme televizi. Oni tráví čas s rodinou a přáteli. Otec chlapce neměl slov. Potom jeho syn dodal, díky tati, že jsi mi ukázal, jak jsme chudí. Morálka příběhu. Nejsou to peníze, které nás činí skutečně bohatými. Je to jednoduchost, láska, soucit, přátelství, hodnota a rodina. Tyto věci činí náš život bohatým.